Zdravím tady Trout, vítám vás u 21. dílu kampaně za našeho egyptského Golden Boye, kde jsme minule uzavřeli hromadu dohod s řeky, ať už se jednalo o jídlo nebo nějaké ty smlouvy o neútočení. No a dneska tak si nachystáme válku tadyhle proti bývalému faraonovi, protože ten nám teď stojí v cestě. Dorazíme samozřejmě ještě tady tyhle ty chlapiky a pak se na to vrhneme. Jo, teď tady budou prudit. Teď tady budou prudit frakce, které stopujeme a sledujeme. Díky tomu jsme objevili hromadu kamarádů. Asi bychom dali i nějaké ty vojenské spojenectví, vazalství a podobné srandy. Jenže k čemu by nám to bylo, že jo, my máme docela dost zabráno, co se týče starověkého světa. Takže nějací spojenci nás úplně netankujou. Leda bychom dostali úkol, no, to by potom bylo složitější. Hustý, takže máme tady bitvu. Prejže statečná porážka, no dobrá, no tak jo. Tak jdem na to. Drsné. By mě zajímalo, kde všude se tady pokusí nacpat. Já se pokusím je zase přečíslit. Tak, hele, oni jdou jenom dvěma stranama, jo, chcete říct. Oni jdou tudy. A potom jdou tudy. OK. Takže tady to potřebujeme zacpat. Tady, kdyby náhodou. Tak. 220, 150, 190. Tak, všichni střelci půjdou jednou tady tudy. Vypnou si zdrhání. Ty máš velký dostřel. Kolik to má dostřel? Kompozitní luky, to by mohlo mít docela dost. No uvidíme. Každopádně vy, tak zkusíte tady naběhnout, že jo, z boku. A vyrazit zde. A tím pádem, tady mám jedny, druhé. Tady máme nic, takže vy to zaberete tady. A tady. A vy se tady nachystáte na případný protiútok. Spustit bitvu. Tak, ono to jde všecko sem, výborně. Tak jdeme, tady to musíte ubránit, kuci. Tak.
Kteří, co? Moment, já jsem tady ještě nechal. Jo, já jsem tady nechal. Sakra vás. Tak, naběhněte. Tady to musíme vystřílet, to zvládnem. Charge! Tak, vás jsem samozřejmě nechal, že jo? Takže pojďte sem. Pojďte se sem dostat, kluci. Že ti mě rozsekají. Ale to nevadí, protože my vyhrajeme tady z téhle strany. Počkej, a teď mi, jo. Takže vy jste zaběhli blbě, že? No, běhněte sem. Jo, ti samozřejmě zdrhli. Není dobře, protože ti se tady teďko dostanou. Ale možná jim to ještě chvilku potrvá. My dostaneme čas. Tak vy můžete střílet prosto rovno, takže makejte na tom. Uší, tak dělejte něco. Proč to střílíte tak vysoko, to mi vysvětlí. Dobré, ale máme to. Tak, posily. Ti zdrhli? Krasa, krasa, nebo tam nevidíme, to by se taky jako mohlo stát. Jo, já vím, ale už tady jdou štěpaři. Kteří, když tady naběhnou, tak můžou začít házet a to dáte, kluci. Tak, výborně. Tady víme, že to zdrhá, krasa. Tak, tady potřebujeme dostat jednotky sem, protože tady by to mohlo dopadnout já jsem věděl, že tady budou, to nevadí. Ale moji ti to zvládli. Dobře, nezvládli. To nevadí. Kluci, stáhněte se. Tak, vy tady pořešíte možná ty střelce, možná ne, ale to je jedno, protože tady to zdrhá, to už se nevrátí. Máme tady vás. Máme tady vás. Docela nepříjemné, jak je to odolné, kurník. Dobře, tady odsaď už nepřijde nikdo, takže můžeme postupovat. Jak to tady vypadá? Můžete zabít prosím ty jako hloupé lukostřelce? Nebo co to je? Proč to ne? Líbíš ti střelci s kompozitními luky? No, já potřebuji to tak... hele! Teď zpamatujte, kluci, to dáte, já vám věřím. Výborně. Tak, tady máme nějaké štěpy. Což tady můžeme naházet ještě. Výborně, už to zdrá. No chance, kluci. Aim for the heart.
Tak, naběhněte sem, trošku to zrychlíme a ještě zkusíme trošičku posekat. Jak můžeš vy... No, myslím si, jako ty, jako proč zdrháš? Ty tady masakruješ doslova borce, kteří se vzdávají. Nemáš důvod jako se bát. Ničeho v podstatě. Tady máte další kámoše, se kterýma můžete fungovat. Tak, super. Super, je fajn, že ty posádky ubrání aspoň barbary, když už nic. Jo. Tak, to bylo kde? To bylo kde, prosím, pěkně? Jo, vítězství. O, prachy. To bylo tady. Ha? To je nějaká nová parta, ne? Mi přijde. 3 body, jasně, 3 body kompenzace. Takže... Kde pak máme našeho Choryho? Chory dostane 1, 2, 3. Což mu dovolí vyhodit tohle a nahodit náklady na údržbu. Tak, super. Jedeme, teď zase postupně. Šéfko. Šéfko se potřebuje dostat o 1 dál. Jo, což znamená vzít pohyb. Což mi nevyjde pořád. Hej. Kurňa, co to je? To už není nikde nic dalšího, co bychom mohli sebrat. To je pěkně na prd. Tady. Jo, to jsme sebrali, tady to můžeme zbourat. Tady chceme postavit level 5, teď se tím nemusíme zdržovat. Když počkej, ne. Protože když tady postavím barák, tak to mi umožní a potom hnedka postavit 5 a všecko rychlejc a zase to bude takhle. Hej, tohle mi ne, proč já se tady... Počkej, ale kdybych se možná... Ne, to se nedokážu dostat. Dobré, no, tak šéfko, jeden tak vydrží. Tady je borec. Má sice lepší jednotky. Ale má je rozbitější, takže my to uchůčeme počtem. My to prostě uchůčem. Sebereme další 1000 jídla, proč ne? No. Kdyby to tam bylo tak krásný, tak by to bylo úplně jinak. Dobrý, nevadí. Psethe je kurňáč člen rodiny, nebo není? Psethe. Jo, Psethe je člen rodiny, ale úplně blbě. No to nevadí, takže já chci stejně verbovat. Počkej. Takže já ho vyměním. Tady si udělám, protože dělám regulární armádu, že jo? Až nevím kde, ale. Tady, nech je tu. Takže tady máme borca a já tady narvu Psetheho. Za 3 kola, nebo za ty kola ho vyměním. Tím pádem, že Psethe je můj synátor a my bychom potřebovali, aby se jako, samozřejmě Chory nejvíc, ale Psethe taky by se mohl jako zlepšovat. To znamená, tohle zakopnem. Psethe jde tam, kde potřebujeme. Čekající akce, to je tady. Píknutí nic, nikdo si mě nevšímá, výborně. Takže toto. Jedem. Teda šéfko se tam nestihne dostat. Dobře, to je v pohodě. Ale tady nejsou žádné obranné struktury, to je... Ta bitva je v podstatě... rozhodnutá. Tak, a ty tady dobýváš. OK. Může být.
They almost shamed us. The gods favor me. Tak, tebe dorazíme, to je v klidu. A zase jsme obsadili něco dobrého? Čiče neobsadili, to nevadí. Zbory tohle, to znamená, ty jsi ready, 18. level. Jo, udržba teda jede. Tak, pojďme sem. A teď musíme vymyslet, jak se rozmístíme pro tu další válku. To musíme vymyslet. To znamená, šéfko se může vypravit pouští sem a říznout to takhle. Ty budeš moct vyrazit tady. Když chceme to takhle, nebo dáme šéfka odsaď, ať se dostane tudy. Tože... Ne, tady potom přejít by byl problém. Tady kolem pobřeží se nejspíš nějak dostanem. A tady, nevím, jestli chci mít dvě... Dobré. Hele. Jedna armáda. Off we go. Get some fires going. Jde sem. V pohodě. Druhá armáda. Warrior of Nubia. Aha, ty to je nějaké celé rozbité, tady ten přechod není. Tak ta se nachystá tady a vyrazí sem. Třetí armáda. To řízne odsaď. Čtvrtá armáda, ta nově vypostavená, půjde tudy. Tudy. A jo, toto tady bylo zde, že nás tady tak jako se snažili zmlátit. Dobře. Tady bych mohl vzít a naverbovat nějakého borce a zkusit je sejmout. Teoreticky bych mohl, možná. Já mám tolik jako generálů, které jsem používal díky tomu zabírání jihu. Až to je jako nepěkné. Tak, to je potom, když tak naverbujeme něco málo a zmlátíme ho. Protože on tady bude dělat hrozně velký bordel. No já vím, že mi to bude trvat... ještě 3 tahy, než to doverbuju. Takže za 3 tahy potřebuju tohle dořešit a nachystat se, ať za jeden tah dojedu sem. Takový je plán. Jo, takový je plán. Dobré, to půjde. To nebude zas takový problém. Tak, teď. Výborně, tady mám, tady nic. Čekaj. Jasný, všude musí být prostě obchodní stanice a všude musí být farma. No, bez toho to nebude fungovat. Tak, tady můžeme výborně třetí. Což je všecko. Tím pádem to tady nahodí dalších 10% navíc a až se dodělá zpátky nečinná pracovní síla, tak to dodělá další, jakoby navíc. Dalších 20%, což je fajn. Takže tady. Tady máme hromadu věcí. Dobře. A já si myslím, že nejdřív uděláme tohle, protože to nám žere jako největší věci. Tak, a teďko mám ještě teda dva místa. Jedna. Teoreticky můžu potraviny, dva. Ale to už můžu rovnou hodit, toto. Jakože, když udělám tenhle barák, což je jeden, OK. A pak buď můžu tohle. Jo, OK, takže uděláme trh se zlatem. Jak říkám, tyhle budu dělat jenom v provinciích, kde jsou aspoň 3 města na jídlo. Ať to má nějaký systém. A
Ať to nějak vypadá takhle. To je největší pain, když hrajete Thrones of Britannia, tam si nemůžete udělat raster na města, protože každé město je úplně jiné. A má to své kouzlo ta hra. Tak, tady výborně level 5, což znamená další obelisk. Level 5 znamená další obelisk. Tak. No a tady máme něco, jo, tady můžeme zase. Tohle a proč? No protože to dává diplomatické vztahy. Diplomatické vztahy my chceme. Hej, trošku mi chybí takový ten systém, který vám ukazuje, že máte jednoduchý seznam. A ten vám ukazuje, že můžete jako stavět, jo. Místo toho, abyste... museli takhle projíždět ty baráky, že vám ukazuje, že tam jde postavit budova, protože tady v spoustě těch provincií už žádné budovy postavit nejdou. A to je trošku na prd. A výborně, tady naše legendární sídlo. Level 4, což my chceme tohle, protože to dává zase spokojenost, legitimitu, vítězné body, ale hlavně další růst pracovní síly, takže já to budu dokončit rovnou. Protože proč ne, zlata máme fakt hromadu. Já bych se nedělal, kdybych si mohl, nemůžu si já koupit nějaké provincie, tyjo. A se podíváme, jestli tady není jakoby převzetí provincie. Že bychom si něco koupili. Jo, to jsme dobili teď, výborně. Tohle stanoviště, to se bude předělávat, to se zbourá. Tohle zbourat, upravit. Tak. Tady. A máme. A můžu já prostě obchodovat a koupit natvrdo nějakou provincii? Já bych totiž třeba tady koupil Lindos nebo Ailisos. No, natvrdo bych koupil prostě tady na rodu. Jenže ta frakce, ona podle mě nemá víc, takže mi to 100% nedá. Akce na dvoře nechci, tak moment, si je najdem. Vyjednávat. Výměna oblastí. Přijadu nabídky. 180? Ha! Dobře, no tak očkej, ale ona chce dřevo. Ne, tak to nejsme schopni koupit. Ty města nejsme schopni kupovat. Dobře, nevadí mi to. Nevadí mi to, já to nepotřebuju. Kdybych chtěl, tak si to dobiju. Kdybych chtěl, tak to prostě zmlátíme nakonec. Tak, ukončit tah. To by mě zajímalo. 51 frakci, zase někdo umřel. Trákie. Za tráky to si chci někdy zahrát Rome 2. Ale za ně to je těžký jako blázen, protože oni nemají pořádnou pěchotu, pořádnou jízdu, oni mají jenom oštěpaře, mají šok pěchotu, ale ta pěchota nedokáže držet linii a chcípá. Za ně je paradoxně nejlepší držet linii s těma, s oštěpařema, s peltastama, a to už víte, že jste úplně v háji, když vaše nejlepší jednotka na držení linie jsou peltasti. To je konec. Tak jo, borci někam zdrhli. Nevím kam. Takže co tady máme? Jmenuj. Pozice u dvora, to nechci. Tady. Potřebuji ještě 8 sídel. Potřebuji ještě... Tady z těchhle nemá cenu nic. Jakoby, ale tady 8 sídel. To není zase taky těžké. To je 8, jako 8 měst získat. Je fakt docela v pohodě.
pojďme sem. Ty, a ten se tady samozřejmě vyto. Se ani nemusíme moc rozpakovat. Well fought, man. God, Pharaoh. Tak, borec nemá nic, ten co vtipne. Já to, no počkat, já to dostavím a to z jednoho prostého důvodu, že mi to zlepší posadku. Monumenty, no tady určitě nechci, aby ten monument byl tady, že jo, to je prostě blbost. Tak tohle, protože tady máme město se čtyřma, jdeme s nima válčit. Ale teď je otázka, jestli bych s nima neměl uzavřít mír. Hele, spíknutí. Odstranit. Jsem, na mě, proti mě spíklenci nemají šanci s tím zlatem. Zase mi stoupil příjem. OK. Takže tohle byl šéfko, který stejně musí vyrazit tohle s tou stranou, dobře. I have other plans. Tak, tady borec. Jo, budeš ready. Tady borec je ready, tady to je mimo, tady. Tak. No já vím, že potřebuju zase tabořit, abych se jako lečil. Takže mě se stačí dostat sem. Tak to máme 14, což pro nás znamená něco takového. Dobré, teď další. Jo, to je tenhle chlap. Nikdo není, takže to rozpustíme. Proč ne? Jo, počkej. Budeš mi tady zboural ten totem. To je zmetek. Tak, tady, tady ještě teda dva tahy a potom tam musíme vyměnit generála. To by šlo. Takže nic, nic, nic. Mě by zajímalo mi to teda proklikat vždycky. Jo, tady jsem říkal, že chci tohle a potom ten barák, jasně. Takže potom ten písaře nebo co to tam je. Nic, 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 nic. Tak, tady máme hromadu věcí. Tak to. Tak to a poslední barák bude tady tenhle rybičkovský přístav. Super. Vyřešené. Jo, ale já jsem dostal svět zpátky do prosperity. He, nebudu se tvářit, že to zasluha někoho jiného. Kdo má ty baráky, kdo jede prostě tady všecko, zabíral rozsekané města, utrácel, dělal výpravy, obsazuje monumenty, pozvedává Egypt k velikosti. No, kdo pak to je? Ti hajdrláci kolem asi těžko. Tak, tady bychom mohli počkat na ten paty. Jo, mohli, ten paty se tady blbě dělá. Takže počkáme na ten paty, tady máme, že můžeme něco stavět. Tak, a tohle, protože to nám dá věci, tokto, růst pracovní síly. Výborně, potom můžeme udělat legitimitu. Vliv, anebo se na to vykašlat. Raz, dva. Buď to vyjde, anebo bych tam mohl hodit zase klenotníky, ale to nepotřebujeme zase tak úrputně. Trošku mě se jíří, že tihle mají tři města. Protože pak to nemůžeme, že jo, vzít. Přes naši tady diplo.
Ale třeba potom zase švihneme nějaké řeky nebo něco, někoho. Tak, tady máme level 5, což level 5 pro nás neznamená... Jo, počkej, haha. Musím, protože dopředu, protože tady budu... Jo. Jasně, musím, protože tady v této provincii budou 3 baráky na jídlo, takže tady potřebujeme tyhle ty věci. Tak, jdeme dál. No a sporné provincie nic, výborně. Jídlo vydrží 30 tahů skoro, klesá nám ta spotřeba, protože nám se zvedá údržbu, nebo snižujeme údržbu těch jednotlivých vojsk. Kdyby byli všichni vymakaní. Tam jak nastoupí nový generál, tak to bude bolet. Ale jinak jsme úplně vysmatí. Dobrá. Máme zhruba ještě takovou jako půl hodinku. Musím na to myslet a... Abychom mohli to... Nachystat válku. Mě zajímalo, jestli on má nějaké vazaly, bych se mohl možná podívat. Možná bychom se mohli podívat, jestli nemá vazle nebo spojence. Se spojencema uděláme trik se špičatým kloboukem, to je v pohodě, tam se přidáme do války s jejich nepřátelama. To mě jako netrapí. Oh, co jako myslíš, že budeš dělat, tyjo? Zdrhnul. A nic, šéfko to dorazí, nám to dá 20 pohybu, 20%. Ekveš. Jo, dobré, my spolu neválčíme, jenom spolu nemáme dobré vztahy. Velmi silnou ekonomickou sílu máš, jo? To je jako z čeho? To jste tady ta parta na moři. A to mi vysvětlí. Prásk. No, jo, chlapci. Tak, frakce minus. Tak, dobré, tady, jo, tady chceme teda, moment, tady chceme... Tak, máme zprava zleva. Budeme stavit potom. Šéfko. Ty jsi ready, dostaneš se tam, a on se tam nedostane, to je pruser. Vím, že se tam nedostane, tak uvidíme. Počkej, ale ty to vlastně můžeš sebrat. Jo, ty to můžeš sebrat a potom jít sem, to ti totiž vydrží 5 tahů. OK, to by mohlo vyjít. To by mohlo být, ten je tady jasný. A ten, no ten taky bude možná v háji. Pojď sem. Taky to uděláme. Tak, jeden tak. A potom... Máš docela daleko. Ale když to vezmeme vodou, tak ani ne. To je dobré, to je v pohodě. Když to vezmem vodou, tak ani to daleko není. No a co tady chceme v ten poslední barák? Jo, tohle. Takže tokto. Já jdu z pracovní síly plus 1, to mě asi nespasí. Mám takové podezření. Tady. Tak jo, tady potom potřebujeme, jo, tady potřebujeme další růsty. 6, tady už se to zvedá na maximum. Tady už to jede. A?
Stanovišťátko. Tak, tady. Růst pracovní síly, jen to tam švihni. Tady čekám na tu pětku, ne? Jo, asi jo. Tak to neroste. Hele, pětka, to znamená... Hele. Můžeme pašerácký trh tady udělat? Co potřebujeme? Rybářské loviště? No, tady potřebuji rybářské loviště. Proč ne? Jako já to klidně zrobím. Tady není druhý zlatý důl totiž. Zlatý důl se zřítil. Respektive tam nikdy ani nebyl. Taky dobrý. Dobré. Tady, ano, achetat. Já bych mohl možná... Diplomatické vztahy s 15 se všema frakcema, to by se mi líbilo. Tak počkáme a pak to tam švihnem, to bude v pohodě. Není třeba zase tak jako spěchat. Cheta, teď tady. To je brutál, jak jsme teď rozstřelení daleko. Tady dvojka, jo. Takže dvojka, což znamená barax. Tady jsme ready, sice máme jenom plus jedna. K veřejnému pořádku. Sice máme jenom plus jedna k veřejnému pořádku, ale to nějak zmakneme. Tak, dobré. Tak jo, super. Super. Akce, dvorní slevy, jasně. A použít, a tady to mám stejně. Takže použít. Akce k ničemu, o spiknutí nic. Další tah minus. No a teď jsme skoro ready. Až jsem se furt nepodíval, první věc, co udělám v novém tahu, je, že se podívám na spojence tady toho Hydrlaka. První věc. První věc, kurník. Ne? No, tak nic. Ty mě tak štveš. Ty mě fakt tak štveš. Tak hrozně mě štveš. Ani nevíš, jak mě štveš. Sice od doby Roumu dvojky, kdy se nedají posílat jednotky bez generála, je to lepší, ale stejně to je furt nic moc. No a já jsem teda říkal, že tam chci narvat Psethe. Battle is my calling. Za dva tahy až bude. Dobře, to nevadí. A my... Get ready to move. The great river carries me. Prepare to disembark. My jsme skoro tam. A? Dobré, to už máme vyzkoumanou pozici pro ambici. A teď dostaneme lukostřelce. Skvělý. A tu smrtonosnost, to se nám taky hodí. To přidali. To znamená v podstatě šanci na instakill.
Go and bother someone else. Tak, dobré, tohle, no maximálně bych mohl co? Hele. Já si tady s dovolením. Ale huby. I'll prove myself worthy. Power and pride. First, we must rest. My time is now. No to je jedno. Ale buď si tady vidláky. Herbuj si tady vidláky a ty ho budeš nahánět, když tak zase. Akce dvůr je k dispozici, to je mi k ničemu. První! A dobré, není to první věc, ale podívám se na to, tak. Válčíš, obchodní. Vy jste vazalové? No dobré, tak jo, hele, proč ne? Holce to celé zkomplikuje maximálně, jako co už. Endlessly wealthy. March ahead. Fortune ahead. Příští kolo si by ses tam měl dostat. Amonmas. Mighty warrior. To ještě počká. I stand unbroken. Courage is everything. To ještě taky počká. Příští kolo. Nemá spojence, má vazaly. Vazalové můžou zradit. To je pravda. Vazalové můžou zradit. Navíc do středu naší říše se určitě nedostanou. Takže by to mělo být relativně v pohodě. Nemusí se k němu přidat, my s ním máme možná dobré vztahy, nevím. A oni s ním možná ne, možná nejsou spokojení. Že jo, kluci vazalští. Ještě máme dvě místa. Jedna, dva, takže... Ještě máme dvě místa. Tak, tady. Level 5, což víme, to znamená sloup. Nikdo nezpochybní legitimitu. My jeho práva na trůn. Bych řekl, že tam ten barák nemůžu tím pádem postavit. Vtipné samozřejmě, že to nejde postavit, že ten barák tady je, ale nepostavím to. Nebo že by možná, jo, uvidíme, nějak to vymyslíme, možná to vymyslíme. Zjistíme. Pašerácká bouda. Vtipné, že když je, ale jako je to logické, že se nebude dařit pašerákům, jo, výborně. Že se nebude dařit pašerákům vliv, diplomatické vztahy. Hele, to chceme postavit asi taky rovnou. Z jednoho prostého důvodu, možná mi to pomůže, aby ti vazalové se z toho zkusili vyvléct. Jo, to by nemuselo být špatné teda. Tak, kde jsme tady? Takže tady nic. Tak, tady jsme v pohodě. To pak nějak doženem. A tohle město je takové jako hodně na raně. Ale tak nemůžeme bránit všecko vždycky. I kdybychom přišli o tady tyhle z ty města. Obranné spojenectví. Amithaon, vládce frakce Biotové. O ne, kurci. Já vím, že to je smutné, ale nechci. Kámen, nechci. Ti nebudu dávat... Jo, ty jsi chtěl bronz? Ti nebudu dávat válečnou strategickou surovinu?
Zapomeň. To až jenom, když se vzdáš. Ale já tě stejně potom budu muset zmlátit. Takže my bychom se stejně nehnuli, protože kdybych se vrhnul proti ním, tak by je chránil jejich vazalský pán, nebo jejich pán, že jo. Za to, když se vrhnu proti jejich vazalovi, tak oni se možná vzbouří. Dobře, no, tak jo. Tak to vymyslíme něco možná. Choncena, dohoda o směrném obhodu vypršela. Výborně, takže ani neporušíme žádné dohody. To jsme tady někdo prudí se dva spiknutí? No tak to jo, kluci. Tak, výborně, my se tady dostaneme. Tady. Trvání účinku, 4 tahy. Tak, neříkej mi, že se tam nedostaneš. Tomu já odmítám věřit, ty jsi jasnej. Tak. Tam možná nedostaneš. Tak, kde je ten prvý? Tyjo, tady. The great river carries me. We've arrived. Nevím po něm. Prod me again. Tohle má jiné starosti teď. Spirit and pride. To znamená, já tady potřebuju vzít. Make your name něco málo. Foolishness. Jdeme ho nahánět. I am in control. Tak, no a ty musíš čekat příští kolo. Takže příští kolo bychom teoreticky mohli. A já tam potom dokážu vyměnit generála. To je strašný, on se totiž vůbec nedokáže hýbat. Ne, to není dobré. Teď se to celé přibrzdilo. Ale já tam, to musí být jako bleskový útok. Konec, stanoviče je poškozená, kde zas? Jo, tady. Dobře, opravit. Všichni jsou nachystaní, válka započne. Tak, tady. Nějaké věci máme. Co jsem jako poslední věc tady udělat? Tohle. Abychom věděli, tím pádem víme, nemusíme přemýšlet už, jaké baráky, že jo? Protože už všechny sloty máme zabrané. A teď jenom budeme čekat, až budeme mít level. A uděláme to rovnou. Tohle. Tady máme 3, to znamená, tak to. Jo. Zase, víme teda tím pádem všechny baráky. Co tu přijdou. Tak, no. Tohle ještě chvilku potrvá. Tady má nějaké věci jsou. Tady nějaké věci jsou, nějaké ne. Tady máme růst, tak na tohle dobijem. Tak nám to dost pomůže. Tak. Dobré. A kdy budeme moct nahodit za 9 tahů? O, to jsme udali 6 tahů od té doby. OK, ukončit. Přehodíme generála. U naší další armády. Máme 5 regulárních armád? 1, 2, 3. Jo, máme 5 regulárních armád, z toho jednu jako golden. Zlatou.
Asi bychom uživili druhou, ale to když tak necháme potom na někoho dalšího. Doufám, že Faraon vydrží, než se jeho vnuk vzpamatuje, abychom mu potom předali velení Zlaté hordy. Jako teoreticky budeme moct stáhnout Choxoma. Ty zmetku. No, tak počkej. Dokážeme se tam dostat, nebo se tam nedokážeme dostat? Ha. Jo. Ale, hele. No a tady, a já to hnedka postavím, protože teďko já se tady dokážu dostat. A tím pádem teď se dokážeme dostat až sem. Tak, no tím pádem můžeme rozpustit. Tak, tady chceme vyměnit generála a chceme tam dát tebe. Aha. Potřebuji, ať máš pohyblivost. Zajímavé, že ty vždycky jako to dojedou. A možná se tam dostane. Nedostanem. Follow my lead. Jaj. Ale příští kolo, jo. OK, tak příští kolo to spustíme. Ten se tam dostane, výborně. Death to my enemies. Já ten se nedostane, protože to je tohle. Oho, moment, ale kdybys šel. I stand unbroken. Aha, sakra, ty se sem nedostaneš, protože tady to není, se nedá slest, jo? Ty bláho. To nevadí, pojď sem. Už to je celkem jedno. Delta, už jsme skoro tady. Když ty vylezeš nahoru. Takže ty vylezeš nahoru a vrhneš se tam. Ruler of all Egypt. On se tam taky nedostane. Ty krása. Vré, to je jedno, to už je teďko jako jedno. Ready the camp. To už je teďko jedno. Sice to není úplně takový jako krásný Blitzkrieg. I bid you welcome. Sice to není úplně takový krásný Blitzkrieg, ale to zmaknem. Jdem na to. Ne. Já ti nebudu hele. Bude přifrčat s armádou, super. Bude bitva. Že tady má posadku, aspoň ta armáda netrajdá nikde jinde, to je taky dobré. No, pojďte kucí. Bude bitva. Hele. Jsi jeho vazal? Ne, nejsi, že? Jsi jeho nepřítel, mám taky dokonce podezření. Kdy ty toho chceš využít a máme největší prosperitu, co můžeme mít, to je skvělé. Tak, jdeme na to. Vyhlásil si válku. No, dobře, tak vazalové se k němu přidali. To nevadí. Jdeme po něm. Tak. Zajímavý. Budeme obléhat. Necháme na sebe zaútočit.
Tady je... Jo, první, další věc. Já potřebuju špicly. Jsou poslední egyptské frakce. To jsou poslední egyptské frakce. Tak, jestli tohle si nevybojuje náš faraon, tak nevím. Tak, každopádně, my mu tam můžeme přijít jako posila příští kolo. To jsou velké pyramidy, tu jsou velké pyramidy. Tohle... Stanoviště, takže tady přehodit. Zbourat pyramidy, zbourat tohle. Legitimita 10, krása. Jsme tady čapli nějaké pyramidy. To je takhle taková drsná zlačka, jo? Dobré, nevadí. Tak jedeme dál. Teoreticky bych mohl přijít, ale já se tam dostanu v příštím kole, takže to je v klidu. Zůstaň ve městě, tam se budeš moc líp. Hele, máš levo. Tak. Střelba za pohybu, to nemůžeš, nemusí být špatné. A otázka je, jestli můžou střílet i když zdrhaj, jako jízda. Tak. Výborně. Tak. Tady. To jsem nějak přeskočil. Nevadí. Klasická posadka nemá šanci. My greatness is proven. Tak, teď je otázka, kde on má další vojsko. Tady nic. Tady nevím, kde jsou, ale teoreticky já se můžu stáhnout. To tady jako vede docela daleko. A se teoreticky můžu stáhnout, anebo na ně tlačit zhora. Uvidíme, kam se zvládneme dostat v příštím tahu. Takže chceme tohle, protože růst máme, chceme tohle opravit, tohle zbourat a zbourat. Počkej, ještě není jisté? Jo, chceme. Protože můžeme postavit pašeráckou zátoku, to znamená hromada jako jídla navíc. Tak, 13. level. Tak, výborně. Takže to byl jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý, pátý, šestý, tak, šestý, výborně. Já bych ti tady potřeboval naházet nějaké věci. Kvalitní bronzová zbroň, může být. Účinnost blízka. Dostaneš hrubě vykovaný kopeš. Odolnost tento generál můžeš mít. Šance na pomocníka. Délka obrany před obleháním. Vlajka Horního Egypta, no, tak jo. Tak pojďme. Tak krásně nachystá na cestu a bude se to řízne kopcama. Chápete to? Tak, tohle znamená další město dole. Tady, tenhle je klasický bronz, takže klasicky rozbít. Tohle přehodit. Rozbít. To asi taky.
ne, počkej, takže tím pádem tohle si zrušíme, tohle rozbijeme, tak. Super. No a měli bychom to mít, že? To victory. Geniální. Teď záleží, kdy přijde protiútok z jaké strany, ale my táhneme nahoru, takže my půjdeme. Půjdeme sem, pak půjdeme sem. Se vrátíme, řízneme to tady, anebo to bychom mohli přeplout a řešit tady tyhle věci. Jako to, možnosti je dost. Tenhle je docela mimo. Chtěl by to ještě jednu armádu. Cítím tady jisté díry. Jo, oni mají všechny vojska tady. Dobře, jestli mají všechny vojska tady, tak s tím něco uděláme. Mír. How much is that armor worth? I should pluck it off your corpse. Jsi bronz? Za 650 bronzů zradili svého pána. Tak, já teď s nima nebudu moct bojovat docela dlouho. Ale nemusím si dělat starosti tady s těma 40 oddílama. A tím pádem nemusím si dělat starosti s touhle oblastí. Mně stačí prostě zřezat tady toto. Dobré jak chleba. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem, a příště zase. Čau.